Takže, vítejte u prvního FAQ, jak jsem slíbil. A takže, dneska si projedeme pár otázek, které mi kladete, ne tak často. Všichni jste věděli o tom, že bylo FAQ a nepoložili jste mi žádnou otázku, kterou byste chtěli vědět. Já nevím, jestli jste se báli, nebo já nevím. Ale máme tu první otázku. Davko 45. Čus, kde jsi stáhl Minecraft, poprosím odkaz. A nebo ten mod, abych měl ty itemy, když zmáčknu E. Davko 45. Minecraft jsem stáhnul na Ulož to. Odkaz budeš mít v popisku videa. A ten mod, abys měl ty itemy, ten se jmenuje Too Many Items. Je myslím na to i návod. Mám ho někde ve složce návody, teoreticky. A když tak tam hodím ještě prostě odkaz, jo. No, takže to by se měli první, jenom já se musím vždycky jak zastavit, protože já bych si nabudat tu elegantní auto. Takže Davko 45. Hotovo. Tak, teď je tady další. Heneho. Ahoj. Díval jsem se na pár tvých videí a zaujal mě let's play na MSI. A rád bych si stáhl ten autobus, tu karosu 732B. Nejlíp tu v té červené barvě. Děkuji za odkaz nebo za odpověď a pěkný večer. Tak, Heneho, odkaz ti dám pod video, nebo ti ho napíšu soukromou zprávou, podle toho, jak bys chtěl, ale já ti to ještě tak udělám obouma věcmama. Bude to na Ulož toho budeš mít, bude to normálně pod názvem Omosi Karosa 732B. Jednoduše ho tam stáhneš. To asi, co by si dal dělat na Omosi, že jo? Takže si zase zastavíme. Tak. Odřadím. Tak, tenhle ten, upadl mi víčko. Tenhle ten je hotov. Ment 916. Plus dej si jednou pod video ten texture pack. Dík. Jednalo se o to video, kde jsem hrál ten Skyblock. Texture pack byl Fateful 32x32. Pod video si to asi dávat budu nebo nebudu, jenomže jako hrát s texture packama nebudu. Uvidíme si vůbec budu hrát Minecraft. Když tak na ten texture pack, pokud bys ho chtěl, tak ti dám odkaz pod ten video s FAQ. A nebo... A nebo ti dám hodím odkaz ještě na recenzi toho texture packu. Prostě dám ti obojí. Takže, menta by se měli Nevermore, jedna kanál Double, plus dáš mi odkaz na stáhnutí a na instalování toho Industrial, prosím. Na instalování to asi ne, nevím, jestli udělám návod, ale možná časem, že jo. Odkaz ti rád dám klidně pod toto video. Budeš tam mít odkaz na Industrial Craft, Bolt Craft, klidně i na Redstone Power. Podle toho, jestli to budeš dítat, já nám tak všechno. Hej, fakt. No. Cokoliv prostě a ještě třeba na tu a to asi ne. No. To jsme taky měli. Takže, Mr. Corny 1. Hej, kdy najdu ten cheat? Na boku. D, otázník, díky. Ten cheat, jak už jsem říkal, u otázky 1. To je ten Too Many Items. Bude to v popisu videa. Klidně to napíšu ještě soukromou zprávou. Hej, to papa, co to? Vyčeli jste to? No. Prostě, to otázku jsem říkal. No. A potom prostě ty hejtry, ty jsem ani sem si na ten papír nedával, protože to je škoda si plétat barvu na takový idioty. No. Ale ještě nějaký otázky tady mám, ale nevím, že už nemám na papíře. Takže další otázka. To byly většina těch otázek, byla týkající se toho jen takové hraní. Takže jako, kde jsem stáhnul třeba ten Bultcraft nebo Industrial Craft na Minecraft, nebo co používám za verzi.
Když jsem hrál ten jeden takové hraní, tak jsem používal Minecraft verzi 1.1. Ne, 1.1, ne, hovno, kecám. Teď používám 1.1, ale že neuveřejňuji na tom žádný video. Ale jako používal jsem 1.0.0. Byla to ta úplně ta full verze, když vyšla, tak jsem si ji stáhnul na ulož to, jak jsem říkal, že jo. A mody. Minecraft forum. Odkaz bude samozřejmě jako vždycky pod videem. Ne jako vždycky, vždycky jsem ho tam nedal. Ale bude prostě pod videem. Štipneme si to úplně to samé auto, jenom že bude tady vedle. Ne. Prostě ten měl by fízl. What the fuck? No. Prostě zodpověděl jsem už asi všechny otázky, co tady mohly být. A to je asi pro dnešek všechno. Sjedeme se u dalšího dílu a u dalšího FAQ, možná, že bude i zítra. Uvidíme. A čau. Příště bychom se mohli věnovat těm hejtrům. Takže zdar.